Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je po 14 dnech opět vojenský analytik, komentátor pan Martin Koller. Pane Kollere, dobrý večer a vítejte u nás na Svobodném rádiu. Dobrý večer všem, jako vždy. Řekl bych první večer v novém roce 2021. Ano. Takže přeju všem především pevné zdraví, aby byli negativní a aby nepodlehli a nenechali se vakcinovat Pfizerem. Přesně tak. Teď jsem četl, že se bude zkoušet nějaká nová další vakcína, kterou sem bude někdo posílat, ale nedočetl jsem se to složení, jestli tam bude taky ten mRNA faktor. Ne, na to. Takže to nevím. Takhle má to být AstraZeneca. Ta vakcína by se tady měla objevit údajně, tedy já samozřejmě budu věřit, až tady bude. Jenom bych dodal toto. Společnost AstraZeneca to vlastně vyráběla ve spolupráci Oxfordské univerzity, britského zdravotnictví a švédských specialistů. A navíc AstraZeneca společnost se podílela na vývoji ruské vakcíny Sputnik V, což je takové relativně pozitivní. Samozřejmě nemohu tvrdit, že ta AstraZeneca, která se distribuje v Evropské unii, je Sputnik V. Každopádně ovšem je, řekl bych, důvěryhodnější než Pfizer, který je třeba rozhodně odmítnout. Ano, přesně tak. Vysvětlete nám, pane, váš názor, pane Kollere. Oni se ptali na SÚKL, proč u nás není povolená právě vakcína ruský Sputnik V. A oni řekli, že tady neproběhly zkoušky, ale přitom Pfizer tady u nás neproběhly zkoušky a dostal výjimku. Ano, k tomu ale není co dodat, že to je politické, nikoli odborné rozhodnutí. Nehledě na to, že Sputnik požaduje 70 zemí světa, to je první věc. Za druhé, technologii Sputniku nabídlo Rusko každému, kdo si o ní řekne. Za třetí, u Sputniku je teda uváděna už v podstatě, zdá se býti prověřená účinnost 95%. Takže to, že odmítnout Sputnik, není ničím jiným než politickým rozhodnutím, ale je smutné, že SÚKL, což bylo kdysi velice dobré odborné pracoviště, měl jsem tam dokonce známého, se propadlo také na, řekl bych, propagandistické pracoviště, které místo odbornosti se řídí politickými zájmy a ještě navíc cizími. Ano, oni to těch tvrdili taky mimo jiné, když jsem o tom četl, že on ten Sputnik V je špatný, protože se před tou aplikací a po něm nesmí požívat alkohol. A no tak to jako, k tomu bych řekl jenom tolik. Pokud někdo samozřejmě vidí svůj životní cíl v tom, aby se naléval alkoholem, no tak ať se nechá naočkovat třeba hyperitem. To je opravdu jedno. To je první věc. Druhá věc je, že je pravda, že Češi jsou dneska snad úplně největší opilci v celé Evropě, včetně teda Ruska, do kterého se neustále různí primitivové strefují, že je to země opilců a nějak přehlédli, že už to dávno není pravda. Takže samozřejmě na někoho to působit může, ale nevím, domnívám se, že je důležitější zdraví, než se nechat napíchat nějakým svinstvem. No ale já jsem potom se taky dočetl, že i u toho Pfizeru se nesmí pít, jo? Takže ono pravděpodobně bude u všech těch vakcín. Ale když už jsme u toho, pane Kollere, já jsem četl takový výcuc, bylo to na Novinkách, vystoupení pana ministra zdravotnictví Blatného, a on nám tam řekl, že po očkování vakcínou Pfizer, BioNTech, takže neznamená, že ti lidé nedostanou COVID. Ale no, to že to znamená, protože ona má účinnost 92%, to je první věc. Za druhé, ta vakcína Comirnaty 500, vlastně vývoj dělal BioNTech a Pfizer je výrobce pro Evropu německý, takže to je kšeft americko-německý ze snahou nacpat to pokud možno všem, ale tam je důležitá jedna věc, to je jediná vakcína, která má atypický vývoj a atypické nanonosiče. A ta je skutečně schopná
podle, řekněme, svobodných odborníků, ne těch, kteří jsou placeni za reklamu, obelhávání, skutečně poškodit lidský genom. Já to četl taky a přesto jsem se dočetl, že lidi u nás i na Slovensku předbíhají a nechávají se očkovat, jo, a udělali z toho politikum zase. Víte, já když jsem ještě pracoval na Ústředním vojensko-informačním středisku, tak jsme tam rozebírali různá témata, tehdy jsme se bavili o Spojených státech. A tam jsme se dopracovali k tomu, k takovému pobavenému konstatování, že Američani už jsou tak zblblí televizí a propagandou, že kdyby jim někdo řekl, že mají jíst vlastní lejna, tak se jimi začnou cpát a ještě budou křičet, tak je to dobré. Já bych řekl, že za 30 let, kdy jsme si úplně zničili školství a obecně podle odborníků národ velice zhloupl, mě nemůže udivit ani to, že se někdo cpe o to, aby se nechal naočkovat nedůvěryhodnou vakcínou. Přesně. Já bych řekl, buďme rádi, když to bude úspěšné, budeme mít méně blbců. Ty jsi zmínil Spojené státy. My jsme byli svědky, teďka jsme viděli videa, tam, co se stalo, nebo co se dělo v tom kongresovém baráku ve Washingtonu. A oni to všichni házejí na triko Trumpovi, že on to tam, že to spunktoval a že on se chtěl násilně půjčem dostat k moci. A přitom tam byli vidět lidi, kteří se chovali přesně tak, jak se chovají všichni profesionální demonstranti z Antify. Jo, a dokonce se to i na těch amerických webech psalo, oni to sice mazali, ale stejně to uniklo ven, ty sociální sítě, že tam to měla být akce Antify, kterou tam dokonce ty policajti pustili do toho dovnitř. No, tady je několik zajímavých faktorů. Faktem je, že Trump tam vyzýval k tomu, aby teda lidé přišli, ale nevyzýval je k tomu, aby se někam spali, on je naopak vyzval, aby se rozešli. To je prokázáno. Za druhé, akce Antify, což je zločinecká organizace, která nakonec působí u nás a jak známo či neznámo, má dobré vztahy k pirátské straně neboli k české pirátské straně, protože to je jenom pobočka nadnárodní partaje. Ano. Tak ta Antifa není dneska v podstatě nic jiného než taková banda SS. To jsou profesionální teroristi, rváči, zloději, feťáci a tak dále. Je to zločinecká organizace. Je smutné, že používá název organizace, která kdysi bojovala proti fašismu, ale bohužel ve světě se toho mnoho změnilo. Dneska fašisti jsou antifašisti, kolaboranti jsou ti správní lidé v době protektorátu a tak dále. Já jsem toho názoru, že tam se jednalo o kombinaci toho, co bych řekl, rozčílených vlasteneckých občanů, kteří skutečně vyrazili demonstrovat a mezi ně se nacpala banda z té Antify a ta vlastně způsobila to, co se stalo, to znamená ten útok na, nebo útok obsazení kongresu a veškeré ty výtržnosti, zlodějiny a problémy. Je otázka, jestli bude teda odhalena ta vražda té příslušnice americké armády, já si nemůžu bohužel vzpomenout, já si vzpomínám jenom na osobní, na křestní jméno Ashley na příjmení si nemůžu vzpomenout, jestli bude její vražda odhalena, protože tam nešlo o nic jiného než o vraždu. Ano. Takže tady vidíme vlastně za několik zásadních faktorů. Nemluvě o tom, že policie je tam vůbec neměla pustit ty lidi. Ano, neměla, ona jim otevřela. Tak, takže tady vidíme několik faktorů. To, co říká Trump, je naprostá pravda, ukradené volby. Pokud skutečně se Biden stane prezidentem, Amerika nebude mít prezidenta, protože Biden není prezidentem Američanů, Biden je prezidentem Soroše.
To je naprosto zásadní faktor, to není americký prezident, tam jsou různé divné vztahy do zahraničí, divné vztahy uvnitř. Podle mého názoru je to prezident nadnárodních korporací, který Ameriku pošle přesně tam, kde skončila v době Obamy, kdy už měli Obamy plné zuby i černoši. Takže je skutečně otázka, jaký bude vývoj, to je velmi těžké predikovat. Jsou dvě možnosti, buď budou ty násilnosti a střety pokračovat, nebo bude všechno ještě úplně jinak, a nebo se bude Biden a spol snažit, aby uklidnili situaci ve Spojených státech, protože tam je takový rozvrat, že si z toho dělají, to už asi mnozí zaregistrovali, legraci i v Rusku a v Číně. Samozřejmě bohužel se všemi negativními dopady na místní slouhy z Evropské unie, což je Německá Evropská unie, a nesmíme zapomínat, že Německo je vlastně dodnes zemí okupovanou americkou armádou z právního hlediska. Ještě jedna věc. Dočetl jsem se, že Donald Trump, on to všemu není konec, to 21. ještě zbývá 9 dní, tak že má k dispozici nahrávky telefonátu Pelosiové, která nejvíc řvala, že by ho měli odvolat a že by impeachment, aby už nemohl třeba za 4 roky kandidovat a tak dále, totálně ho zničit, která se dají vysvětlit jako vlastizrada, protože se domlouvala s čínskou stranou. To je sice hezký. Teda začneme Pelosiovou, která se v době své kandidatury proslavila jako hlupačka první třídy a neměla znalosti na úrovni základní školy. Tehdy si z ní dělala legraci celá Amerika, abych připomněl. To je první věc. Druhá věc. Problém je v tom, že Trump může mít, co chce, pokud to nebude moc uplatnit. On se pokoušel jít zákonnou formou a soudy ho doslova podrazily a nedělali to, co měli. A já se obávám, že toto je, že tady může dojít ke stejné situaci, že i kdyby Pelosiová tam přivedla čínskou armádu s prominutím, tak se nic nestane, protože soudy nebudou dělat nic a nezavřou jí. A to jsme přesně u toho, k čemu jsem se chtěl dostat. Spojené státy byly vždycky zemí svobody, víceméně, a byly zemí, kde jste mohl u soudu uplatnit spravedlnost. S tím je konec. Spojené státy nejsou právní stát, nejsou demokratický stát, a pokud bude Biden prezidentem, tak to nebude americký prezident, bude to lži prezident sloužící zájmu Soroše a podobných individuí. Vidím to jako naprostou katastrofu americké demokracie. Ať už bude Biden vykládat cokoliv, je jasné, že se nedostal, pokud se teda dostane, na svoji pozici čestným, solidním způsobem opírajícím se o americké demokratické tradice. Ano, oni ty soudy opravdu, i soudy obsazené republikány, tak se nakonec obrátili pod tlakem těch médií a toho Deep State, tak se obrátili proti Trumpovi. Ano, a to je přesně konec amerického soudnictví, protože pokud soudy nesoudí spravedlivě a nedělají, co mají, tak se nedá mluvit o právním státu. Pane Kolere, kde, v které zemi soudy spravedlivě soudí? Jsou země, kde soudí víceméně spravedlivě, a jsou země, kde soudí méně více spravedlivě. Důležité je, aby soudy přihlížel jako k základnímu faktoru, nikoliv k primitivnímu byrokratickému omílání práva, ale k spravedlnosti. Na toto téma se vyjádřil generální prokurátor státu Izrael, který prohlásil, nevím, jestli to budu citovat přesně, že soudce, který místo spravedlnosti hájí pouze znění zákonů, je součástí nespravedlnosti. Ano, já jsem zase od jednoho našeho právníka, renomovaného právníka, slyšel, že u naše soudy soudí podle práva, nikoliv podle spravedlnosti. Protože spravedlnost... Ale to jsme přesně u toho poklesu úrovně soudců, kdy se radši schovávají byrokraticky za zákony, stejně jako byrokrace schovává za různé příručky, nařízení a předpisy, protože je to pro něj pohodlnější.
a jednodušší. A to je přesně to, co zmiňoval ten izraelský generální prokurátor, a nemůžu si vzpomenout na jméno, který přesně předtím to varoval, že soudci mají soudit především z hlediska spravedlnosti a nikoliv jenom se schovávat za zákony. Zákony a nebo je dokonce zneužívat, že? A šermovali různými paragrafy a tak dále. Vy jste vzpomněl Izrael. Izrael měl, pane Kollere, lockdown přísnej až do aleluja a přitom je na tom v počtu mrtvejch pozitivně testovaných asi stejně jako my a my máme o nějaký 1,5 milionu víc obyvatel než Izrael. Můžeme si nějak vysvětlit, proč, když v tom Izraeli to je zavřený opravdu přísně, tak se to šíří stejně jako tady? No, to se dá těžko vysvětlit. Obecně můžu říct asi tolik. Ten koronavirus se šíří především v běložských zemích. Já trošku zahýbu některými odborníky, ale já tvrdím, že běložské země začínají v Portugalsku a končí v Japonsku, protože Asiati, východní Asiati jsou samozřejmě Běloši stejně jako my. Hmm. Myslím, že nikdo si je nemůže splést Černochy. A jsou dvě země na africkém kontinentu, které jsou běložské, a to je Izrael, jeho Africká republika. Ty jsou v tom, na tom africkém kontinentu napadeny nejvíc. Ano. V Izraeli to může být dáno různým způsobem, který se dá těžko posoudit. Není proto logické vysvětlení, je otázka, jak oni ten lockdown dodržují, jaké tam byly určité konkrétní podmínky, jaké skupiny obyvatel byly postiženy, proč a jaká byla úroveň toho postižení. Protože to, jsme na tom zase jako u nás, že propaganda Pfizerová vykřikovala, co máme, kolik máme navíc mrtvých, a nakonec jsme v podstatě v průměru za posledních asi 25 let nebo 30 let v průměru s úmrtností bez ohledu na slavný covid, s tím, že se musí započítat fakt, že mnozí občané nebo někteří z těch mrtvých v listopadu, který byl možná nadprůměrný, zemřeli díky stresu a díky tomu, že odkládali operace a lékařské zákroky ze strachu před covidem. Takže popravdě řečeno, covid vlastně z hlediska úmrtnosti naší republiku nijak nezměnil, průměr nepřekročil normál a covid se pouze projevil s tím, že někteří lidé měli opravdu nepříjemný a hnusný průběh, což nakonec víte vy nejlíp, že jo? Přesně tak. Navíc tady se stal takový případ, že nám tady v minulý týden zemřeli dva lidé na té vesnici. Oba byli označeni na covid. Jeden pán zemřel v 90 a paní, která byla hodně dlouho už nemocná, v 92 letech. Ale jasně, bylo to oznámeno na covid. Takže takhle se chodí tady u nás. Ano, no to je ta reklama. Vyvolat psychózu strachu a nahnat lidi, aby se rvali o to, že se mohou nechat naočkovat Pfizerem. Přitom nikdo neví, jak ten Pfizer bude působit. Já už asi bych chodil s dřívím do lesa, kdybych říkal to, co se leckde píše, že Pfizer není vhodný pro kardiaky, není vhodný pro diabetiky, není vhodný pro onkologicky nemocné osoby, není vhodný pro alergiky a není vhodný pro těhotné ženy. Tak když se na to podíváme a odmyslíme si ty těhotné ženy, tak není vhodný především pro tu takzvanou rizikovou skupinu, do které patříme my dva. Ano. Protože v této skupině je, řekl bych, nadprůměrný počet lidí, kteří mají vysoký krevní tlak, cukrovku, nějakou alergii případně a tak dále, nebo byli postiženi onkologickým onemocněním. A přesně tuto skupinu se naši páni ano. Pfizeristi v čele s vrchním, řekněme, reklamním agentem Primulou snaží všemi silami dokopat k tomu, aby do nich nebo do nás mohli ten Pfizer napíchat. Nacpat. Je to tak. Teď jste mi připomněl ještě jednu věc, pane Kollere. Tady byly v sobotu, v neděli nějaké demonstrace a jedna dáma z Liberce, byla to ombudsmanka pro seniory z liberecké radnice, která se starala o vyřizování všech záležitostí pro ty seniory, které oni nejsou schopni si zajistit, už jenom proto, že nemají komunikační technologie, třeba internet. A tato dáma
já nevím, jak se jmenovala, Tvrdová nebo tak nějak, tak ona si našila na bundu Davidovu žlutou hvězdu a napsala tam neočkovaný. A hrozně to některé pobouřilo, že to je znevážení holokaustu, že to je neúcta k obětem 6 milionům obětí druhé světové války židů. A já mám jiný postoje, já tvrdím naopak, židé, kteří než byli deportováni do těch koncentráků, tak museli po městech chodit s těmi žlutými hvězdami, bylo tam napsáno Jude, a byli to občani druhého a třetího řádu. A já bych řekl, že... To jsme teda mezi námi v Evropské unii všichni. Takže jak vy vidíte to, že oni se připomněli, ti lidi, kteří se nechtějí nechat očkovat, a čteme, jaký budou mít tam ty benefity, ty očkovaní, takže budeme občany druhé kategorie. Takže oni vyčítali tu žlutou hvězdu. Mně se to teda na rovinu řečeno zdá poněkud přepálené. Ona, ta žlutá hvězda, je symbol. Řekněme si to na rovinu. To je symbol skutečně holokaustu. Nikdo jiný než židovská komunita to nemusel nosit. Jediný, kdo si to připíchl, připomněl bych, byl, myslím, dánský král. Nevím přesně. Vím, že to byl jeden král na protest proti tomu, dánský, co dělali. Nebo holandský král, teda nizozemský, na protest proti tomu, že se snažili Němci pochytat židy a odvléct je do koncentráku, tak si tuto hvězdu připíchl a udělal s tím úžasnou radost. Radost teda německému místodržiteli. Osobně bych to volil asi jinak. Já bych použil hvězdu jiné barvy. Tak bych to udělal asi já, když už by teda o to opravdu šlo, protože někoho se to dotknout může, protože někteří z židovské komunity to můžou vnímat nepříjemně, což já z určitého hlediska chápu, na druhé straně by taky nemuseli reagovat až tak divoce, že největší křiklon byl Novotný z Reporí. No, jistě. Takže z tohoto hlediska bych si pomalu tu hvězdu připíchl dneska, abych ho naštval. Jo, ale na druhé straně, jako tyto lidé nebyli, jsou pro nás sledování, nebo ani nejsou zatím pro následování, třeba dodat. Za to, že se nechtějí očkovat, já se taky Pfizerem nenechám očkovat, zatímco židé byli pro následování za rasu. A to je přeci jenom trošku rozdíl. Já osobně bych volil, řekněme, tu hvězdu v jiné barvě, aby se to nějak kombinovalo, to znamená připomenout pro následování nespravedlivé, ale za druhé, nejdřív by bylo třeba zjistit, jaké vlastně to pro následování bude, co si vůbec naši slavní politici troufnou. No, to pronásledování znamenalo pro tuto paní okamžitý vyhazov. Protože, a není ona státní zaměstnanec. No, právě dělala na Liberecké radnici a dostala okamžitou výpověď. A to je totiž problém. Státní zaměstnanec musí splňovat určitý kodex a státní zaměstnanec, ať se mu to líbí nebo ne, musí být loajální. Já, když jsem pracoval na ministerstvu obrany a pozvali mě do televize, abych komentoval politiku, tak jsem to vždycky odmítl s tím, že jsem zaměstnanec ministerstva obrany a že to udělat nemůžu. Takže to je bohužel jaksi dáno. Já to neschvaluju, ten vyhazov je samozřejmě sprosťárna. Ta liberecká radnice, ta by si zasloužila za to všechno nejhorší, co to udělali. Ale z hlediska státní správy by se osoba neměla zapojovat do politiky. Mimochodem, ale na druhé straně potom se musíme zeptat pana Hamáčka, proč už dávno nevyhodil Jakuba Jandu, který si dělá vyloženě soukromou politiku jako zaměstnanec ministerstva vnitra. Takže tady máme ukázku dvojího metru. Když někdo chce posluhovat Evropské unii, tak si může dělat jako zaměstnanec ministerstva vnitra svoji politiku. Zatímco jiný, který obhajuje práva občanů, tak je za to pronásledován. Já být tou paní, tak to dám k soudu a začnu se ohánět tímto zvláštním dvojím metrem. Přitom bych řekl, že ministerstvo vnitra je daleko rizikovější a nebezpečnější než nějaká radnice v Liberci. A na druhou stranu podívejme se jenom na letní demonstrace milionů chvilek, kde se zúčastnili i politici, i státní v podstatě zaměstnanci. Pozor, politici!
to je jejich práce. Politika. Ano, ale státní... Zaměstnanec, to je něco jiného. Ty měli být všichni vyhozeni. Tak a nestalo se vůbec nic. A taky to byly demonstrace proti vládě. A to jsme přesně u toho dvojího metru a na tady by měla ta paní uplatnit svůj názor, požádat teda, když je ombudsmanka, ombudsmana, a využít všech opravných prostředků, protože podle mého názoru liberecká radnice ji ani tak nevyhodila pro porušení, řekněme, předpisů nebo nějakého korexu, co tam mají, nebo loajality, protože ona nekritizovala radnici, je třeba dodat, zdůraznit, ale z politických důvodů a v cizím zájmu. Přesně tak. A tady to je ten dvojí metr, který tady je uplatňován a úplně očividně a okatě a nikomu to nevadí. Všichni se na to... No, ale to by se měli vyslovit politici jaksi všech úrovní. Proč občané nezvednou telefony, nenastartují maily? Všichni ti z našich peněz žijící reprezentanti, řekl bych většinou ne našich zájmů, jsou přece placeni z našich peněz. Oni jsou povinni odpovědět každému, kdo je osloví. Posílejte maily, volejte jim, posílejte SMSky a nedejte jim pokoj, ať si nechrochtají s pominutím u těch koryt jako prasata na krmníku, ať dělají, co mají a ať se vyjádří k tomu, co předvedla liberecká radnice. Tak ona tohleto... Ti radní jsou z nějaké politické strany. Kdo tam vládne? To jsou nějaké místní organizace, já nevím, já si to nepamatuju, já jsem to jenom přečetl si. Já myslím, že tam sedí, ano. Je to možné docela, ale je zajímavé jenom taková náhoda. Ten člověk, který o tom hovořil, že dostal okamžitě výpověď, tak se jmenoval Ivan Langer. Ale vůbec to nemá zřejmě nic společného s oním známým Ičkem, protože ten, jestli se nepletu, tak ten je od Olomoucka. Ano, to je Olomoučák, to je pravda. Takže to je jenom shoda jmén. Další záležitost, pane Kolere, máme v české armádě zařazený vrtulníky Chinook? Ne, CH-47 u nás ve výzbroji není. Já, že jsem dostal jsem podrobnou mapu od jednoho našeho posluchače, který trasoval právě tuto helikoptéru, lítající několikrát nad naším územím, a já jsem na to nedokázal odpovědět. Vůbec nevím, co tady dělala ta helikoptéra a čí to byla. Vůbec o tom nemám žádné informace. Takže To je těžko říct. Tady je otázka, kudy ta helikoptéra létala. To je první věc. Ono totiž bylo poměrně velké cvičení na Ukrajině. Za druhý, ty Chinooky má více armád. Ty mají Britové a Američani, konkrétně jako z těch nejznámějších. A tady samozřejmě je faktem, že naše republika je v rámci NATO a že tady ten vrtulník mohl dělat cokoliv. Počínaje výcvik, počínaje nějaké testy radarů našich a tak dále. Toho může být plno těch důvodů. Na to jsou mezinárodní dohody. Jako obecně to není problém, aby tady lítal vrtulník státu, se kterým jsme v jednom paktu použili ten název vojenském. To problém není. Tady je spíš otázka, co tu dělal reálně, kde létal a tak dále. No. On mi to tam popisoval, já to nemám otevřený, takže nevím přesně, to bych se musel, tady a to trvá chvíli, než se mi to otevře ten počítač. Takže mě jenom zajímalo, jestli to náhodou nebyla česká zařazená helikoptéra v armádě, takže nebyla. Ne, Chinooky určitě nemáme. Tak další velice zajímavá záležitost, teď už před nějakým časem, ještě jsme to nekomentovali, se prohlásilo, že v rámci všechno proti Babišovi se spojila ODS, TOP 09 a KDU-ČSL. S tím, to že... není zvláštní, jako kdyby to neudělali, tak stejně působí jako jedna partaj. Ano, ale oni se dohodli, že jako volební lídrině bude ta Pekarová, Adamová, ale já jsem včera četl, že už se rozhádali kvůli tomu. No a vy se divíte? No nedivím. Taková nula? Jako pro boha, tam jediný člověk, který v těch partajích je k něčemu, je Kalousek. Bohužel je to tak. Všichni ostatní jsou průměry a podprůměry a totální nuly.
To Fiala ten akorát vždycky někde vykřikuje, ale já říkám, ten si může podat ruku v ubohosti za máčkem. To jsou samý nuly. Ano. Tam nemají jedinou osobnost. Poté, co odešel z ODS Klaus, tak to vedou akorát směrem dolů. No a jakmile přestane fungovat Kalousek v topce, no tak půjde do kytek, protože to vedení je úplně směšný. No právě. Ale ono i v té ODS, já už mám informace o tom, že nejsou spokojeni s tím nemastným, neslaným profesorem odtitulovaným jak zvánoční stromeček, tak jsou s tím nespokojení. A údajně by se tam měl dostat opět, už tam jednou byl, pan Kuba, to je jihočeský hejtman. No ale to je taky žádná velká výhra. Právě. To, jako to jsme stát, to je jeden za 18, druhý za 20 bez dvou, no tak Kuba přijde, bude hlasitěž vykřikovat, ale ta strana nemá osobnosti, to jsou furt dokola jako recyklovaní stejní politici 30 let, no teda 30 ne, 29, že jo. Ale to k ničemu nevede, to je totiž typické korytářství, že tam jsou, to je rodinný podnik doslova, ty partaje, tam je určitá skupina lidí přisátá k těm státním a jiným penězovodům a oni to vlastně už dávno nepojímají jako politiku, jako službu osobnosti, ale jako zdroj svých peněz. A to je přesně vidět na tom, že tam se neobjevují žádní noví lidé a hlavně lidé, kteří by měli nějakou úroveň, nějaké osobnosti, na nevěž se tam objeví takové nuly, jako je nějaká Pekarová, která neuškodí, no tak je to nová tvář, ale je to nula. Je. Jako já, když jsem viděl nedávno, že vyšla knížka První dáma české politiky a ono toho Němcové, tak jsem propadl smíchy, protože jako tak něco tak ubohého a nevýrazného jako Němcová, tak potom ty druhé dámy, to nevím, teda to už by byla asi pomocná škola nebo nějaký ústav. No jo. Tak paní předsedkyně TOP 09, tak ta bystrým úsudkem velice vyniká. Já jsem slyšel několik jejich výroků a opravdu vám musím dávat za pravdu, že to vůbec není člověk, který by mohl něco dokázat. Daleko ne, horší a nebezpečný. S Kalouskem tam prostě nikdo není a daleko za ním dlouho nikdo není. Jo. To je ta hrůza. Je to pravda, protože ať je Kalousek, jaký je, tak je to člověk, který uměl rozhejbat klidný vody rybníku. Ne, Kalousek je osobnost, je to tvůrce myšlenek, je to přirozený lídr. Dokáže se vyjadřovat a je zůstává inteligentní, když se opije, když to řeknu na rovinu. Takže bohužel teď jsou tam takoví, kteří nejsou inteligentní ani když se opí. Jo. Daleko nebezpečnější, protože já, jako říkám, ty koalice se už asi troje volby zpátky sestavovaly vždycky před volbami a nakonec se to stejně rozpadlo. Ale daleko, daleko nebezpečnější vidím Piráty a STAN, jak vy na těch? No, to je hlavně problém STAN, že jo, protože STAN, to, pro STAN to znamená patrně konečnou. Já si nedovedu představit, jak může strana, která se má opírat o starosty, to znamená lidi typicky konzervativních hodnot, spojit s něčím takovým, jako jsou Piráti, neboli Antifa, neboli podporovatelé migrace, neboli spolek, který vlastně už svým názvem je podporou nebo reklamou organizovaného zločinu a kterému vládne muslim v Belgii. No to, ať se na mě nikdo nezlobí, ale jako dát hlas takovémuto spolku žádný rozumný člověk nemůže, když chápu, že někde na vesnici budou volit toho svého starostu od STAN, ale jestli si tam chtějí pustit Piráty, tak to zapláčou nad výdělkem. No právě, oni se, ty starostové většinou drží takovou tu tradiční linii konzervativní a přitom Piráti, to je extrémní levice, já bych řekl, spolu se Zelenými, že? No, to nemá z levicí vůbec nic společného, to jsou extrémní sorošovci. No, jistě, ale levicová strana je strana, která zaprvé se opírá o Marxe, to je konečná, tady není co dodat. Marxův základní postulát je všelidové vlastnictví výrobních prostředků. Tak jaký jsou Piráti levice, když je to Sorošova strana, Soroš je miliardář a parta kolem mě ještě horší. Takže to jsou obyčejní sluhové cizáků, jako byl Trocký, jako byl Garody ve Francii, to jsou takový levičáci hubou z zámožných rodin, vyškolení v USA, někteří možná už dokonce i členové zednářských loží,
A ti, to není žádná levice, to je komedie, to je sprostý podvod. Jo, za nima stojí gangsteři z Antify. Ano, za nima stojí gangsteři. A on se tím, pan Bartoš, ani netají. Další věc. Novotný taky ne. Pane Kollere, co byste říkal tomu, že se tady velkohubě pan Ivan Bartoš právě od Pirátů nechal slyšet, že oni vyhrajou volby a on se stane premiérem. Umíte si vůbec představit Českou republiku pod premiérem Bartošem? Já si dovedu představit, že by u nás při blbosti našich voličů mohl vyhrát i orangutan. No jako nezlobte se na mě, ale tady je jediná vlastenecká strana a lidi nakonec stejně šli volit Babiše, který tamhle líbal ruku Albrightovi a je to slouha Soroše na druhou. A nejen Soroše, ale i Merklový, navíc je to člověk zadlužený v Americe i v Německu. Ano. No a lidi ho šli volit. No tak jako proč by nemohli volit nějakého exota s dredami na hlavě, který byl vyškolený v Spojených státech a je to šéf Sorošovy strany, teda přesně řečeno České divize Sorošovy nadnárodní partaje. Vůbec by mě to neudivilo, ale já si myslím, že všechno je jinak. Za prvé volby samozřejmě vyhraje Babiš. Možná ne tak přesvědčivě, ale vyhraje. Protože celá ta parta, co takzvaně bojuje proti němu, To je tu jenom proto, aby mu nakonec naháněla voliče. To tady vidíme, kdy ta opozice, ať už je to ODS, ať už jsou to dredaři, kdy to je šaškárna, kdy to je komedie, která není k ničemu jinému, než na to, aby lidi znechucovala, teda ty schopnější, a naháněla jako voliče Babišovi. Takže já jsem toho názoru, že volby vyhraje Babiš. Je otázka, jak bude sestavovat koalici, samozřejmě, protože 50 a víc procent už nedostane. Ale na druhé straně, a to říkám úplně na rovinu, pokud bych se měl rozhodovat mezi dredaři a Babišem, tak budu volit Babiše, ten aspoň vypadá jako člověk. No, ale taky můžeme vědět, co od něj můžeme čekat. Další věc. Prezident Miloš Zeman nedávno prohlásil, že by nejraději předal, myslel to symbolicky, klíče od hradu právě Andreji Babišovi. Nemýdomníváte se, že Andrej Babiš se pustí do volební kampaně na prezidenta? Nedomnívám. Protože prezident má minimální faktickou moc a kdyby Babiš vlezl na hrad, tak ze sebe udělá fackovacího panáka a protivníci ho rozdrtí. To je o faktické moci. U nás je prezident reprezentační figura, nejsme v Rusku nebo v Americe, kde je možné nastolit prezidentský režim. Tady by do něj akorát kopali a pak by ho honili ještě po soudech kvůli nějakým prkotinám. Když to řeknu na rovinu, ne, že bych byl jeho fanda, to je o mě známé, že teda určitě nejsem, na mě udělal dva podrazy, takže nemám, co bych dodal, ale podle mého názoru Babiš do něčeho takového nepůjde, to jsou hloupé řeči. Tak oni by ho nemohli. Podle mého názoru vyhraje, pokud se neobjeví někdo schopnější, mladý Klaus, a to s převahou, protože všichni ostatní jsou buď nuly, anebo zcela evidentní slouhové cizáků. No, pane Kollere, já bych spíš řekl, je to jenom můj osobní dojem, ale že už tady na té nedělní demonstraci vystupoval starší Klaus, a on, že už si dělá odrazový můstek, protože on je exhibicionista, on je narcis, tak já se domnívám, že nikoliv mladý, ale starý Klaus se pokusí o to usednout znova na prezidentské křeslo. Kolik mu je? Teď je mu 79. No, tak o čem se bavíme? No podívejte se, Bidenovi bude 80 a taky ho zvolili jako nejstaršího prezidenta. No nebo... jo, jenomže Biden tam je jenom jako šašek a sluha. U Klause by to byl asi do značné míry jeho vlastní zájem. Já nevím, jako je to možný, takhle starý Klaus samozřejmě jedna ze tří, celkově ze čtyř politických osobností a jsem toho názoru, že našlápnuta na osobnost má akorát Tomi Okamura, ať se to komu líbí nebo ne, ale řekněme na to, aby bylo pravdou osobnost, s tím ještě chybí pár let. Ano, on to ví. Když to řeknu taky... na rovinu. Jo, ale jinak měli jsme tu čtyři osobnosti a zopakuju, aby to lidé nezapomínali. Klaus, Zeman,
Kalousek a bohužel zesnulý, podivně zesnulý Ransdorf. Jo, takže ano, jistě pokud by odešla osobnost Zeman a vrátila se osobnost Klaus, no tak by to bylo možná docela zajímavé, ale každopádně jak si Klaus starší by překonával všechny protikandidáty o omezeném zeleném slouhovi Pavlovi, nemá cenu se bavit. Že? Právě já mám takový dojem, to bylo to už vidět úplně, to na mě působilo vystoupení z té demonstrace, já jsem to neviděl přímo, protože jsem byl na cestě, ale viděl jsem to potom se záznamu, tak jsem si říkal, to je začátek volební kampaně pro Klause staršího na prezidenta. Já bych řekl, že Klaus starší je natolik mazaný, že do toho nepůjde. No a já bych zase nebyl rád, kdyby do toho šel mladý Klaus, protože on na to ještě nedospěl. No, hlavně jeho politické názory nejsou nějak převratné. Zatím bohužel Trikolora působí jako takové Bčko ODS. No, to Trikolora je na tom špatně. To jsme od něj čekali teda asi všichni víc. Je to, řeknu na rovinu, tady u něj není dořešená pozitivně vzhledem k našemu státu členství v NATO, členství v Evropské unii, otázka referenda, a to jsou tři základní věci. Bohužel z tohoto hlediska je problematický jeho otec. Ano, přesně tak. Půjdeme teďka na další téma, které by mohlo lidi zajímat. A to jsou právě ty demonstrace, které se tady konají proti těm rouškám, proti těm opatřením a hlavně proti zavírání hospod. Tam v ten jeden hospodský prohlásil, že nikdo neprokáže počet nakažených percentuálně v hospodách a jestli to bylo 1%, takže toho bylo hodně. To též platí o zavřených zimních areálech, těch ski areálech, kdy tam stejně lidé jezdí a namísto, aby jezdili na těch vlecích, které musí být zavřeny stejně jako sociální zařízení, záchody, umyvárny a tak a odpadkový koše, tak tam teda to strašlivě zadělají a ušpiněj. Tak jak se vidíváte na tato opatření, která podle mého názoru vůbec proti tomu koronaviru jsou zbytečná, neúčinná? No, ono je to složité, že? Ale faktem je, že je na čase něco dělat. To není teda jenom otázka Babiše, to je otázka kohokoliv mezi náma, kdyby byl na Babišově místě Fiala, neudělá vůbec nic jiného než Babiš. Jo? Protože se v zásadě nic jiného dělat nedá a kopa do Babiše, byť já ho nemám rád, tak je v tomto případě obyčejné lhaní a podvádění lidí. Ta omezení v těch hospodách, tam by se samozřejmě dalo pracovat na více věcech. Tady by měla být možnost, aby si lidé koupili ty slinové testy. Hmm. To znamená, přijdu do hospody, udělám si test, že jo, covidový. Ano. Tady by se dalo vyřešit řada dalších věcí, počínaje tím, že tady by se tam postavili nějaké plexisklové stěny. Já vím, že to je blbý, ale i tak by se to dalo nějakým způsobem separovat. Ono je to, co jsem napsal nedávno svému kamarádovi na toto téma, tak jsem mu napsal, no podívej, ano, oni zavřou hospody, no tak jak to dopadne, lidi se začnou scházet po bytech a bude to ještě horší. Ano. Ano, já už jsem dostal několik mailů od našich posluchačů, že lidi nechali auta stát z garáží venku, nanesli tam stoly, židle, dali tam televizi a teď se tam schází 15-20 chlapů, nanosili si tam vlastně židle, kde se baví jako v té hospodě a no, místo... A ta hospoda v podstatě na tom prodělává. Ano. Já jsem toho názoru. Já vzpomínám si, když jsem byl na kurzu v Anglii, tak tam kvůli našim kamarádům z Česka, kteří byli na rozdíl od Angličanů velcí spiťaři, tak tam hospodský prokazatelně porušoval anglické předpisy, v kolik má zavírat hospodu a tak dále. Ale tak mě napadlo,
co by dělali, řekněme, strážci pořádku, kteří určitě už vůbec se při takovýchto zásazích asi necítí dobře a možná se cítí doslova jako pitomci, když plní rozkazy, ale bohužel plnit je musí. Tak kdyby teda se došli do hospody a tam ti lidé řekli, že nejsou lidé v hospodě a že se sešli kamarádi a, jako, a tím prokážou, že teda, když jsou v hospodě, že si tam kupují ty hospodské nápoje a každý vytáh z kapsy prostě flašku pixlu nebo pixlu s pivem, postavil to před sebe a hospoda teda se projevuje tím, že se tam ty nápoje prodávají a tady my jsme si je přinesli spolu a kecáme. Zákaz stýkání se lidí neexistuje. No, oni to doporučují, třeba v Německu. Doporučují, ale to je, zatím, nemůžou je rozehnat. Zatím u nás ještě to neplatí, ale už se uvažuje o, protože ty počty sice klesají, dneska jsem se dočetl, ale zase ještě to, ten pes je pořád na tom pátém stupni. Ale dokonce psa jde i na řetěz a měli dávno lidem rozdat léky, které by s tím něco dělali. To zanedbali. Tak. Já bych připomněl opět teda různé léky, které vy znáte, já znám, už jsem je tady omílal. Ty měli začít rozdávat před rokem pomálu. Já si vzpomínám, že léky typu izoprinosinu se rozdávaly zadarmo v rámci bývalé ČSLA v 80. letech vojákům, aby neměli chřipko. A teď nebyli schopni zajistit to, co si Poláci, kterých je pomalu 40 milionů, zajistit zvládli. Přitom se ty léky vyrábí u nás, na Slovensku, v Polsku. Trvá to měsíce a žádná řádná odezva. Žádný zájem z vedení státu, aby už preventivně působili, buzerujou s rouškama, zavírají živnostníkům obchody, nechávají přitom konkurenci řetězcům, kteří patří Němcům, že jo? Zavírají hospody, buzerujou lidi, vymýšlejí hovadiny s prominutím typu zákazu nočního vycházení. Ano. Kdyby ty léky včas rozdali, no tak by nemuseli ani vynakládat tolik peněz na to očkování, nemuseli by dělat komedie a v tom je celý pes zakopán, protože oni slouží v podstatě jako nic jiného, než reklama pro to, aby mohli do lidí cpat ten Pfizer, buzerovat lidi a vydělávat miliardy pro Gatese a podobné lidi v cizině. Přesně to tak. Já už jsem to říkal taky. Oni vůbec nejde o zdraví občanů, protože o to, kdyby jim šlo, tak by zaprvé dávno přišli s prevencí lékovou, ale říkám dávno, to měli přijít už někdy před jarem, protože tehdy já jsem vysílal na Slovensku, že jo, a tam přišli kluci s americkými zkušenostmi z komunity chasických židů v New Yorku, kde se jasně prokázalo, že antimalarikum plakvenil působí zcela ideálním způsobem jako prevence. Ten plakvenil se dá koupit i u nás, ale musíte mít speciální recept. Proč už tehdy naše politické panstvo, které žvaní o tom, jak se stará o nás a jak nás zachraňuje před covidem, nenakouplo nebo nenechalo vyrobit ten plakvenil a nezačalo ho distribuovat mezi lidi? Ale oni by ho, pane kolere, nemuseli distribuovat. Lidi by si to koupili, kdyby v každých lékárně. Vědomě bránili, opakuju tomu, aby se lidé mohli vyléčit. Preventivně připravit. A nebo mohli vybrat preventivně a vůbec by ten blbej s prominutím COVID nedostali. To je něco, co hraničí s trestným činem a to ještě s organizovaným, za co je vyšší sazba. Je to tak. Protože do dneška jsem neslyšel jedno slovo o tom, že se má používat ten, který lék na ten COVID, ale pořád domela melou tu mantru o tom očkování. No, v Polsku ho můžete koupit bez receptu. Už ne, už tam bez receptu můžete koupit neosin, se to jmenuje. Ten izoprinosin už je taky. No je to to samý, no. Když jim došly zásoby, tak to začali vyrábět pod jiným názvem. Ano, přesně. Ale tak. Každopádně to je skutečně lumpárna a svinstvo nejhoršího rázu a je to přesný opak toho, co tvrdí. Jim vůbec nejde o zdraví lidí, jim jde o to dokopat je, aby do sebe nechali píchat tu nejhorší a nejdražší vakcínu pana Gatese, kterou vyrábějí v Německu. To jsme opravdu horší než nějaká černošská kolonie před stolety. Nehledě na to, že Pfizer dostal největší pokutu, kterou kdy WHO uložilo
protože zkušebně ovočkovalo někde v Africe asi 200 dětí nějakou látkou proti něčemu a z těch dětí se stali neskuteční mrzáci. Slepci a tak dále, no, ano, že? Já jsem to taky čet. Ale to jsme přesně u toho. Ta nezodpovědnost, a co nezodpovědnost? Arogance těch Babišů, Primulů, Blatných, Vojtěchů, já nevím, jak se jmenuje. Hamáčka. Jak? Hamáček. No ano, správně, ještě, že jste mi připomněl, třesoucí se podbradek. Ano. Jo, takže ti nesou plnou zodpovědnost za ty lidi, co zemřeli. Ano. Ne nějaká nezodpovědnost nebo žvásty o tom, že pozdě objednali vakcínu. Ne. Základem dobrého hospodářství a dobrého řízení státu a dobré bezpečnosti je prevence. A oni se na prevenci úplně vykašlali. Otravovali tady lidi s rouškama, na začátku si lidi museli ty jejich roušky šít sami a co se týče léčiv, tak neudělali vůbec nic. Ano, přesně tak. A záměrně vytvořili psychózu strachu a pak to končí tím, že lidi jsou tak blbí, že pomalu uplácí, aby se mohli nechat napíchat Pfizerem. A na druhou stranu je daleko věc víc těch, kteří se, nebo velké množství, kteří se tím nechtějí nechat a proto oni už vymýšlejí pro ty očkované benefity a tím pádem ty neočkované, tak ty odsuzují právě do té role občanů nebo lidí druhé kategorie, protože nebudou smět do hospod, nebudou smět do letadel, nebudou smět do divadel a tak dále. No sakra, to je přesně to, co se dělo se Židy na začátku nebo ve třetí říši. Takhle z vnějšího hlediska samozřejmě ano, ale tam to nebyl důvodem očkování, že jo? Já vím, tam to byla rasistka, ale já o tom vím. Ale faktem je, že to jednání jejich je nezodpovědné, ne-li přímo zločinné. Máme tady, zanedlouho to je rok, co o tom covidu, ale takhle už je to přes rok, co o něm víme, když to vypuklo v listopadu v Číně, tak už mohlo se ty vědci, ať mi nikdo neříká, že ti vědci nevěděli, že tady existují něco, co to... Ale ježišmarja, samozřejmě, že to věděli. A kdyby to nevěděli, tak si mohli poslechnout naše pořady. Já jsem to s prominutím na Slovensku, teda ne já, ale jeden kolega, právník, co tam vystupuje v tom našem pořadu, no ten to tam omílal, ten přišel s tím plakvenilem už, když to teprve začínalo. No. A tady v tom pořadu ty to omíláme do nekonečna. Pardon, musím si odkašlat. Dobrý. Takže to je přesně ono, to já říkám taky, že vina téhleté vlády za ty mrtvé padá na vládu. Protože kdyby tady bylo v každé lékárně i v té nejmenší dostatečný počet léků, ať už se jedná o izoprinosin, nebo ten Plaquil, nebo ten Neosin, aby si to každý mohl koupit, ale aby si to každý mohl koupit, tak by si to všichni koupili. Pan profesor Beran to měl jasně, on tam měl staré nemocné lidi s covidem a za používání včasného a rychlého hned při prvních nákazách toho izoprinosinu taky vyléčil všechny. Jistě. Jo, takže tohle to je opravdu, tady by měly být demonstrace. Ne za ty otevírání hospody, ale za obojí, ale hlavně by měli lidé tedy připomenout všem, ale to není jenom vláda. Co pak někdo z opozice, z toho takzvaného demobloku, počínaje Fialou a přes ty nuly typu Pekarové, ani nevím, jak už se někteří šéfové těch stran jmenují, on je to asi jedno. Kdo z nich toto nějakým způsobem akcentoval? Nikdo. Tady je právě ta největší úbohost a šaškárna té české politiky v tom, že všichni táhnou za jeden pro vás, při tom, aby posluhovali cizáckým zájmům a nechali lidi trávit nějakým Pfizerem. Navíc, který ani 100% nebude účinkovat. A tak ona neúčinkuje žádná, ta vakcína, ale ten Pfizer je z nich asi nejhorší. Ale skutečně tady vidíte, jak je to doopravdy s tou opozicí. Lež a podvod. Od Kalousku až po Dredaře nikdo se nepostavil za zájmy občanů. Nikdo
se nepostavil za preventivní potírání a preventivní ochranu občanů. To je podle mě opravdu ukázkové svinstvo a je to doklad, že žádnou opozici nemáme. Jak jde o cizácké zájmy, tak táhnou všichni za jeden pro vás a jinak se tady akorát hrají divadlo a štěkají se o to, kolik si kdo nakrade. Je to tak, je to tak. A teď už se vidí, jak porazí Babiše a jak povládnou zemi a budou krás ještě víc. No jistě, protože Babiš je aspoň relativně bohatý, že zatímco když tam přijdou tyhle, tak se strhnou, jen aby se pořádně přistáli na penězovody a Sorošovi roztrhnou anální otvor, jak se mu tam budou cpát. Ty budou schopni nám sem navést milion migrantů, jen aby se zavděčili. No ano, právě. Já jsem proto zrovna... říkám, jestli mám volit mezi Babišem a Dredaři, což jsou oboje naprosto špatné volby, tak budu volit Babiše. Protože to je menší zlo. Ano. Je to jinak tak? Samozřejmě budu volit jedinou vlasteneckou stranu, že teda. Ano, já taky, je to celkem jasný. A je to taky jediná strana, která tohleto na to upozorňovala. A víte, co je zajímavé? Mě Tomio říkal, že oni o tom hovořili, nabízeli a Tomio dokonce sehnal ten lék z toho Japonska tehdy ze začátku, ale přivlastnil si to pan Vojtěch a když jim Japonci nabízeli další léky, ne vakcíny, léky na COVID. No ano, samozřejmě. Tak naše vláda nereflektovala. A jsme u toho, takže jediná politická strana, která aspoň nějakým způsobem a na počátcích, nazvíme to teda epidemii, když to epidemie není, tak se snažila něco udělat, nakonec neprosadila nic, protože jak si bohužel jak vláda, tak opozice pražské havlérky, která si říká Demoblok, udělala všechno pro to, aby se k lidem účinné léky s preventivními dopady nedostaly a lidé vytvořili psychózu strachu a donutili lidi, aby se nechali očkovat tou nejdražší a nejhorší vakcínou. A teprve teď, když vidí, že situace je kritická a lidi ten Pfizer odmítají, tak honem tedy začínají řešit aspoň tu AstraZeneca. No ano, začínají řešit tu AstraZeneca, ale na druhou stranu vůbec nechtějí pustit sem právě jiného, ten než je politic, ten je nejlepší z politických důvodů. A to je to ta největší, nebo to je ta špatnost. To je další sviňárna. Ano. Tak nejdřív zapírají a nedělají nic pro prevenci a následně nedělají nic pro to, aby jsme tady měli rychle účinnou látku. Já jenom opakuju, že Rusko nabízelo technologii. Ano, já vím. Tak jsme mohli mít hotovou věc a vyrábět ji tady a my jsme schopni to vyrábět. A to nemluvíme o tom, že tady byla poměrně v pokročilém stavu vývoj vlastní vakcíny, který se samozřejmě zrušil, protože by mohla případně konkurovat Pfizeru. Ano, ano. Jiný problém jsme viděli v Maďarsku, tam chtěli Sputnik a nakonec Orbán donutili, že Sputnik odmítnul. Ale o 7 tisíc vakcín tam přivezli, jsem četl někde Sputniku. No, tak jako dobře, no ale tak jako Maďarů je bohužel víc než 7 tisíc. No, já vím, no. To je vidět aspoň, jak funguje celá Evropská unie. Ale tady je vidět, jak se starají naši politici, kteří si naši občané nezodpovědně zvolili o jejich zdraví. Ano, je to pravda, protože to, co se děje teďka, tady já jsem dneska četl, že letošní podzim byl nejhorší za celou dobu existence České republiky, co se týče zemřelých. Ale to je lež. Když se podíváte na ty čísla, tak do určité míry nadprůměrný byl pouze listopad. A když se podíváte na výpočty celkové z hlediska mrtvých, no tak my jsme skutečně v průměru. To bylo na Arfě, že u Standy Novotného, tam to vycházelo naprosto přesně. Tam to ukazuje, jak je to vlastně s těmi čísly. Ty čísla jsou naprostý podvod, protože, a to si vezměme, že díky té psychóze uměle vyvolané našimi politiky zemřela hromada lidí na zhoršení stavu díky stresu, díky strachu a díky tomu, že se odložila halda důležitých zákroků v nemocnicích. Přesně díky tak. Tomu vzrostla úmrtnost. Je no a tím pravda. Pádem je vidět, že máme úmrtnost někde pod průměrem i s celým covidem. Je to tak, já to vím, můj známý něco takového zažívá teďka, že mu odmítají
elektivní péči, ale to je na jiný dobu. Pane Kolere, máme 20. hodinu, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a ve 8:45 se zase uslyším, budu se těšit. A vážení přátelé, vy už píšete ohromné množství SMSek, tak my se s panem Kolerem hned ve 8:45 dáme do vašich dotazů. Ano, pane Kolere? Jak jinak? Tak jo, mějte se zatím. Tak máme po přestávce a já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano, jsem samé ucho. Takže ještě jednou dobrý večer. A pane Kolere, protože tady máme opravdu smršť SMSek, tak hned jdeme na to. Beru to postupně, jak to přišlo. Píše Honza z Velešína. Otázka na hosta. Není COVID-19, 20, 21 zbraň hromadného ničení civilizací, na kterou existuje vakcína, ale jenom pro pár procent elit, kteří jsou dávno očkovaní a nyní za velké peníze čistí planetu od nás, obyčejných lidí? No, to je rozšířený názor. Já jsem panu Kapalovi poslal jeden článek, ve kterém uvádím podobnou teorii, že ten COVID vlastně může být depopulační vakcína, hlavně proti bílé rase. Ano, bude zítra jenom pro vás naše posluchače na našich stránkách. Dneska to tam dávají a bude to tam zítra. Tak jdeme dál. Vlastenci, počkejte, to je tak tady. Dobrý večer, jak dopadlo vyšetřování malajzijského letadla MH17 nad Ukrajinou? Nějak to skončilo v mlze. Děkuji, Dan Olomouc. No, neskončilo. Ono tam je nějaký oficiální rádoby verdy, kde teda museli Holanďané říci, že jako by to teda bylo ruskou raketou, ale ruskou raketu měli Rusové i Ukrajinci a kromě toho tady je zase úplně ta nejpravděpodobnější verze, že to sestřelili Ukrajinci na základě požadavku od Velkého bratra, protože v tom letadle byli lidé, kteří nějakým způsobem zavinili únik technologií z hlediska nejmodernějších radarových systémů od USA do Ruska. Aha, tak to jsem vůbec nevěděl. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové. Tady Bohna ze Slezska. Chtěl jsem pozdravit pana Kolera v novém roce. A říct vám, že jste úplně jedničky a dneska jsem, v novém roce jsem měl představit, že teď budu více jako pana, jako aj sousedy pozvat jako na to, že teď osvěta, oni všichni na tu Českou televizi, tak sedíme ve sklepě, u PC, máme svařák se zázvorem a je to zdravější. Jako pro prevence a jsou úplně nadšení z pana Kolera, takže jsme spokojeni. A jako jsme všichni dělnická třída, tak jsem chtěl zeptat pana Kolera, jak by okomentoval pana Středu, takže aspoň institut, jako předseda odboru, že vlastně neviditelný v této době vlastně vůbec mlčí, nic jeho není, jako třeba si tajně už chystá na prezidentskou kandidaturu, nebo nevíme co. A jinak strašně děkuju a co dva týdny jednička, naše přání bylo vyslyšeno a už máte další dva posluchače, že už budou to. Takže děkujeme. A pane Kapale, a vám strašně moc děkuju, že pak jste ho pana, že jste ho přemluvil toho pana Kolera. To je jednička, no je nejlepší. Takže dobrou noc. Díkem. Mě nemusel nějak přemlouvat. My jsme se domluvili. Takhle, pro boha, ne, co to tam bylo za otázku? Ono se to zamluvilo. No, o to pan Středula, proč jako, že není vůbec slyšet? Středula, no tak Středula, že jo, Středula je typický socialista. Český socialista. No a co je český socialista? Celá česká sociální demokracie je rodinný podnik. Já jsem tam byl asi 4 roky členem, já nevím přesně jak dlouho, protože jsem nikdy nedostal do ruky ani svůj členský průkaz a poslední rok už jsem nechodil ani na schůze a nakonec jsem vystoupil. 2 měsíce po mně vystoupil jeden ze zakládajících členů naší základní organizace, to jenom pro ilustraci, jak to tam vypadá. Ale to je rodinný podnik, kde jsou v podstatě nacpané celé rodiny toho vedení. Já bych jenom připomněl, typický příklad je Petříček. Jeho otec byl těžký nomenklaturní kádr, šéf HTSky za bývalého režimu, potom byl dlouhá léta náměstkem na ministerstvu průmyslu obchodu. Mezi lidma se mu říkalo náměstek pro korupci, nejlepší vztahy měl s ČSSD, no a dneska tam
Petříček mladý dělá ministra za ČSSD, ta strana je naprosto prohnilá, ale jako řekl bych, že ta prohnilost opravdu akcelerovala do toho nejhoršího právě ve chvíli, kdy skončil Paroubek, nastoupil neschopný Sobotka. Připomněl bych, že Sobotka se nedávno zasazoval o našeho slavného šéfa bez Koudelku. Mě by zajímalo, co Koudelka má na tašku. Jinak taška se říkávalo Sobotkovi kvůli úplatkům. Pak tam byl ještě jeden politik, který měl přezdívku Kufřík ze stejného důvodu. Jo, takže je otázka skutečně, co Koudelka na tašku má. A Středula je opravdu typický reprezentant současné sociální demokracie. Poslední dobrý odborář byl táta Falber, tak ho urychleně poslali do Bruselu, aby tady jaksi se nezastával pracujících lidí. Nemám, co bych dodal. Takže od Středule můžete čekat vůbec nic, to není žádný odborář, to je korytář. Další dotaz. Zdravím vás oba. Četl jsem, že do Brna došla vakcína Moderna. Víte o ní něco? Díky, Jitka z východních Čech. No, Moderna nějaká existuje, ale nevím o tom, že by byla schválená na použití v této republice. Tady jednoznačně schválený ten ohavný Pfizer. A potom se tady stále mluví o tom, že by měla dorazit někdy ta AstraZeneca. Moderna existuje, to je pravda, je to jedna z těch 13 existujících vakcín, ale neslyšel jsem, je možný, že ji tam někdo nějakým způsobem dovezl. Jo? Ale dneska jsem četl, pane Kolere, že se bude dovážet taky v rámci toho, aby tady bylo víc těch vakcín i ta Moderna. Bylo to neoficiálně. A to mi uniklo. Takže takhle. To mi uniklo, tak v tom případě jsem informačně zaostalý. Ne, dneska jsem to četl. Jo. Ale je jí tady zatím jenom málo a zkušebně nějak, tak já nevím. Ale psali o tom, že aby se tady zvýšil počet vakcín, kterých tady je málo, takže tady bude i ta Moderna. Máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kolere, zdravím vás, strašně ráda vás poslouchám. A takovou informací ohledně té vakcíny Pfizer. Já nevím, jestli jste o tom slyšeli, ale já umím anglicky a dosleduju videa na YouTube. A bylo tam video, že už 4 lidé zemřeli. Jenom? Měli to, no zatím se ví o 4 lidech a 5. teďka se rozjíždí vyšetřování na Floridě. Zemřel doktor, který měl 56 let. Ano, četl jsem. Četl jste, že 3 dny po očkování popraskali mu cévy, vyšel do nemocnice a později hemoragická mrtvice. A údajně teda na tom videu na YouTube říkali jako v nějakých zprávách, že zemřeli 2 muži v Izraeli, kteří dostali očkování. Jeden měl infarkt hodinu poté, další do 24 hodin. A potom jeden ve Švýcarsku a jedna osoba ve Švédsku. Takže to je tak, jak je bezpečná ta vakcína Pfizer. A jinak jsem se chtěla ještě pana Kolera zeptat, co říká na to, že třeba já dneska jsem šila z toho, jak jsem zháněla jsem kalendář, všechny papírnictví zavřený, ale přitom tabák otevřený. Takže takhle jde asi českému státu o zdraví. No jo, na tabák jsou vysoké daně, vážená paní, na tom se vydělává. Za kalendáře stát se dostane malé daně. Tak já bych se teda osobně radši obešel bez kalendáře, ale bez těch cigaret asi by to šlo těžko. Já vím, tak děkuji. Já zavěsím a vás poslouchám rádiu. Dobře, děkuji, naschle. Takže my jsme o tom hovořili, o tom, že ten Pfizer je nevyzkoušený, ale pane Kolere, ono ještě je tady další horší věc. Nikdo neví, protože tam byly krátké doby zkušební, co to udělá za nějaký čas s tou lidskou DNA, ten Pfizer. Tam se neví zaprvé, ale to je přece v tom příbalovém letáku. Já mám na to napsaný článek, ještě se mu ani nestačil teda poslat nikam. Tam to přesně uvádím, že u toho Pfizeru na příbalovém letáku je jasně uvedeno, že není známo doba působení, nejsou známé vlastně kontraindikace, nejsou známé vlastně žádné problémy a tudíž jaksi společnost Pfizer není zodpovědná za případné poškození zdraví bumprásk. Ano, a v smlouvě s českým státem tam bylo, že veškeré ty soudní a ty jdou za státem a nikoli za firmou. Tak a to je přesně ono, to je další sviňárna s prominutím naší vlády,
která takovýmto způsobem přebírá odpovědnost. No to je asi stejné, jako kdybyste si koupili vadnou žehličku a místo, aby vám ji teda výrobce vyměnil nebo opravil, tak by to za vás dělal stát. Mně by to připadlo nenormální a to se ku podivu děje s tím Pfizerem. Proto říkám, čím dál od Pfizeru, tím lépe. Je to tak, je to nejhorší vakcína. A vemte si, že někdo bude mít z toho doživotní následky. Ano. A z našich daní se budou platit vlastně doživotní následky tohoto invalidního člověka, místo aby si to pěkně zaplatil někdo, kdo si bude za oceánem mnout ruce z toho, jak nahrabal miliardy. Za toto by měla být reprezentanti naší vlády a především ten, kdo to podepsal, trestně stíhán, a oni by to měli zaplatit. Oni by měli nést plnou odpovědnost za každého mrtvého a za každého, kdo má dlouhodobě poškozené zdraví nebo je invalidní. Za toho mrtvého by měli dostat každý rok vězení natvrdo, jako za zabití, nemluvím o tom, že to je organizované. A kromě toho by měli každé rodině toho mrtvého nebo každému tomu invalidovi zaplatit ekvivalent $1,000,000 ze svého, ne z našich daní, ze svého, protože to je zhruba odhadovaná cena lidského života nebo zdraví. Ano. A měli by skutečně nést oni osobní zodpovědnost, ať je to Babiš, ať je to Hamáček, ať je to Primula, ať je to Blatný, ať je to ten, nevím, jak bych ho nazval, co rozhazuje peníze na reklamu toho očkování. Ti všichni a další by za to měli nést osobní zodpovědnost. Já naprosto souhlasím. Tady jenom poznámka od Jirky z Ostravy, že jsme byli hodně rušeni, takže ono tady u nás to taky spadlo, ale ono to je docela možné, že to je počasím, protože já nevím, jak jinde, ale tady fouká docela čerstvý vítr, takže nevím, anebo to byl úmysl, nevím. A on Skype má docela problémy. No právě. My jsme na Slovensku přešli na Telegraf. Telegraf? Telegraf, no. Co to je? To je něco takového podobného jako Skype, ale funguje to bezproblémově. Já to vůbec neznám. Já jsem to taky neznal. Tak se na to musíme podívat. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Mám dotaz. Myslíte si, že Babiš zmizel ze seznamu Aspen Institute proto, aby mu to neuškodilo ve volbách? Já jsem přesně si bohužel screenshot v prosinci, kdy ještě na seznamu byl, neudělal. A teď se mi to fanouškům Babiše bude těžko dokazovat. Měl jsem pouze záložku v prohlížeči a když to rozkliknu, stránka Andrej Babiš píše, že stránku nelze zobrazit. Chyba 404, zvolená stránka neexistuje. Je to pech, ale je vidět... To je stejný jako Hamáček. Hamáček taky se nechal stáhnout. Pokud už tam nefletu. Taky není. A sakra. Já tam vím, že už taky zmizel. Ale to je podvod, jako ten Babiš tam funguje z jednoduchého prostého důvodu. Když Aspen Institutu v Česku šéfuje Albrightová. Ano. A Babiš je přímý poskok Albrightové. Není o čem. To i když tam není, tak tam je. Tak tam je. Samozřejmě on nevystoupil, jenom si tu stánku nechali stát. SMSka ještě pokračuje. Tam je řada lidí, kteří mají fotku a pod tou fotkou nemáte jméno, když se podíváte na ten spolek. A dokonce tam máte lidi, u kterých máte prázdný okýnko a pod tím nesrozumitelný text. Už se začínají maskovat, protože zjistili, že si to lidi zjišťujou. SMSka pokračuje. Takže, jak je vidět, svobodné rádio má opravdu velkou moc a velký dosah a poslechovost v tomto státě. Co vy na to, posluchač Michal z Moravy? No ono to je, taky to bylo vidět v Příčovech, kdy jsme tam říkali, že jako mezi vlastenci nemá co dělat Václav Klaus mladší, a jakmile jsme o tom začali hovořit, tak on to potom skutečně na poslední chvíli odvolal a nepřijel tam. Takže je vidět, že nás poslouchají a podle od poslanců z parlamentu vím, že se o svobodném rádiu baví i mezi poslanci debil bloku. No jo, no tak jako já jsem se dozvěděl dokonce, že poslouchají to, co kde vykládám a ještě si z toho kradou nápady. Ano, to dělají věci, ano. To jsem se opravdu nasmál. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, já kamionák Václav Pícha z Anglie a chtěl jsem říct, Hamáček tam je, dneska jsem se díval na Aspen Institute, je to jednoduchý. Je tak, no. Já bych jenom chtěl vás, Vladimíre,
Já to teď hledám na stránkách Svobodného rádia na Facebooku. Pokud o něčem mluvíte, jestli byste tam mohl dávat, já vím, že jste říkal, že vy nejste toho moc příznivcem, nebo že nevíte, jak se to tam dává, jestli by Martin Dukát mohl takovýhle věci, protože kolikrát vás poslouchám, dneska jsem doma, ale jsem v kamionu, rád bych si ty věci prostě chtěl třeba ještě ověřit, tak bych vás chtěl požádat, zda byste to tam mohli jako Svobodné rádio dávat. Jinak zdravím všechny, Hamáček tam je, Vojtěch a tak dále. A naše královna, no, ta židovka, jak se jmenuje, Albrightová, no. No, bába, ale bába, ta je vyslaná Sorošem, že jo. Babiš tam, ano, Babiš tam, já ještě mám uložený, doufám, že mi to tam zůstalo, kdy tam ještě byl Babiš. Ale on tam tak nebyl teda jako moc dlouho, dát... ten tam byl. Nebyl, ne, on se tam objevil někdy v listopadu a teďka no. Tady zmizel, ano. No říkám, pár měsíců. Ano, tam, ano. Když zjistil, jak natchnul mnohé lidi, tak urychleně se zdekoval, samozřejmě s dovolením svých šéfů. Takhle, pane Václave, my nemůžeme dávat na naše stránky nic víc, než tam je, protože bychom si s tím rozcházeli celý ty stránky. Takže, ne, na Facebook, myslím. Jo, na Facebook, jo, tomu to můžu říct na facebookovou stránku, ano, ano, dobře, tomu to říct. Děkuju, prosím. Děkuju, naschle. Tak jdeme, ono to je těžký, to bychom tam... Mimochodem Pekarová, teda, o kterou jsme tady probírali, je v tom aspektu. Je tam taky, ano, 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 ano. Teď je to úplně jasné. Dobrý večer, pane Kolere. Je možné docílit očkování lidí v naší republice, kteří mají důvěru ve vakcínu Sputnik V? Děkuji za odpověď. Radek Steplic, já jenom upozorňuji, že já jsem taky říkal Sputnik 5 a pak mi bylo vysvětleno, že to je V jako vakcína. Takže Sputnik V. Pokud já... No, to je otázka. Kolere, prosím. To je otázka, ono by asi možná zafungovala asi na stejné úrovni ta AstraZeneca, ale jako říkám, to je věc, kterou říkám jen tak s prominutím per huba. Docílit, no ano, bylo by to možné docílit, ale asi to nebude hned a nebude to úplně jednoduché, ale jestliže se může dovážet AstraZeneca, jestliže se může dovážet Moderna, proč by se nemohl dovážet Sputnik? To je jedna věc. Druhá věc, je tady stále otázka, proč jsme prostě nezískali od Ruska tu technologii a nevyrábíme, když mohou vyrábět jiní. Ano, já jenom co vím k tomu Sputniku V, tak jsem někde slyšel, že Sputnikem V naše vláda s dovozem nepočítá. Právě záměrně, třeba záměrně jistě je to z politických důvodů. To má nařízeno od Pfizeru. Ano, ano, ano. Takže kromě Pfizeru, Moderny budou jí prý dovážet tu AstraZeneca, která spolupracuje s tou ruskou laboratoří. To jsem se taky dočetl, ku podivu u našich webů. Ano, jenom bych dodal, že ono asi, když se člověk nenechá očkovat vůbec, ono se to asi taky nezblázní. Přesně tak, nezblázní. Protože při úrovni promořenosti a při úrovni teda těch plašanů, co se nechali naočkovat, a pokud člověk sežene nějaké ty léky, no tak nakonec to očkování nebude mít smysl. A ona se tady musí se nějaká, nějaká imunita vytvořit. A jestli si pamatujete, pane Kolere, když se úplně poprvé objevil člověk jménem Primula, jako epidemiolog, tak v první řadě říkal o tom, že se musí Česko promořit. Ano. Že bez promoření se to nezvládne. Potom dostala si kvůli tomuto výroku přes prsty, protože by se lidi neočkovali, no tak otočil. Uvědomte si jedno, že vám skáču do řeči. Co je zač Primula? Primula dostal řád od Havla. Ano, dostal. Ve chvíli, kdy jsem si tohle přečetl, tak pro mě přestal být důvěryhodný. Ano. Ano. A byl vyhozen pro kšefty z ředitelského místa v Hradecké nemocnici. No jistě, no, to je přesně ono. Ano. Primula to je takový Babišův cikrt. No ano, ježiš, to je hezký. Primula a Blatný, to jsou Babišovi cikrti. Ano, pana cikrta jsem měl tu čest se s ním bavit osobně. Takhle, on Cikrt nebyl hloupý, ale byl to naprostej poskokalous. No jistě. Julinka, teda navíc zájmy svojí lékárny, což je i záležitost Primul. Někde jsem čet, nevím, jestli je to pravda, že Primula se snad chystá podnikat.
vznikat v pohřebnictví, což by byla úplně ideální reklama na Pfizer. No, to ani nevím, to jsem tohle neslyšel. Další velmi hezká SMS-ka. Dobrý večer, zdravím pana Kollera i vás, pane Kapale. Jako vždy pěkný pořad. Chci se pana Kollera zeptat, zda bude kandidovat na prezidenta České republiky. Byl by to vhodný kandidát. Děkuji za odpověď, píše paní Marie. Uctivě děkuji, ale když si představím, kolik to stojí, tak si myslím, že bych to ze svého důchodu neutáhnul. No a sponzora nemáte, to musíte schánit bohatýho sponzora. Tak to bych musel vstoupit do Aspen Institutu. Aby ano, od Soroše. Pak už bych ani nemusel kandidovat, pak bych to měl bez práce. Jenomže to bych vám všem nařídil, že se musíte očkovat Pfizerem. Tak, tady... Dobrý večer. Tu hvězdu Židi nenosili rádi ani dobrovolně, takže říct Židovi, že nosí symbol, není, nevím, jak by se tvářil, píše Ivana. Ještě dotaz, musí mít prezident České republiky českou národnost, píše Ivana. Samozřejmě. Pane Kollere? No... tou hvězdou, no tak tam není co dodat. Já bych jenom doplnil, že samozřejmě oni všichni nenosili, protože i v židovské komunitě byli rovní a rovnější. Ano. Připomněl bych rodinu Havlových, že pro ty holokaust neexistoval, na rozdíl od těch statisíců jiných z naší republiky, kteří skončili v plynu, tak byli jiní, které holokaust tak nějak zvláště minul. A řekl bych, že to jsou dneska právě ti hlasití bojovníci za německé zájmy. Takže to je na tom takové smutné, je to ostudné a je to hanba i vzhledem k jejich vlastní komunitě. Tak další, jestli může mít, píše paní Ivana, prezident, jestli musí mít českou národnost. Já se domnívám, že ano, i když v tom našem Kocourkově vím, že někteří ministři ji při nástupu neměli. Asi ve dvou případech. Ano. Jo, a nejsem si jistý dokonce, jestli měl i Babiš. Ten jim si měl, ale vím o tom, že o ministrech vím jenom, že měli některé dvojitou, třeba minister bez portfeje měl... neměli českou. Tak to nevím. Vím, že byly dva případy. No, českou státní příslušnost neměla bývalá primátorka Prahy, tak jak se jmenovala? Krnáčová. Ano, Babišova holka ze ZOO. Že? Ano, a ta si urychleně zařizovala. No, což je teda mimochodem taky ukázka, jo, že je to sice blbý, když řeknu o někom ze Slovenska, že je cizinec, ale z právního hlediska je to tak. Je to tak z právního hlediska, přesně. My to bereme jako pořád, jako že jsme spolu, ale ono to tak není. Nedovedu si představit, že by v Americe teda se stal prezidentem cizinec, i když vidím tu Kamálu, tak už si taky nejsem jistý. No. A tady ještě píše paní Ivana, že v minulém hrozném režimu jsme při léčení epidemie chřipky nebo angíny dostávali zdarma celaskon. No to jsme dostávali u armády i ten prinosin nějaký. Tudy by celaskon. My jsme dostávali v podstatě nějaký tehdejší izoprinosin na zvýšení imunity, aby armáda nepadla chřipkou, kdyby nás imperialista napadl. Ale to mohl být izoprinosin, protože je 50 let starý už. Takže no, to mohl být. Já, ale myslím, že se to jmenovalo o trošku malinko jinak. Jo. Jinak já, paní Ivaně, já jsem nikdy za minulého režimu nic zadarmo nedostal. Žádný celaskon. Tak nebyl jste dostatečně uvědomělej. No, nepatřil jste mezi ty správné. No já jsem byl na té druhé straně právě. No právě, tak se nedivte, jste nedostal celaskon. teďko je lepší režim, teď můžete dostat zadarmo Pfizer. Ano, ale víte, co já jsem, není to pravda, dostal jsem. Představte si, že mě vždycky, když byl 1. máj, anebo takovýhle svátky státní, tak mě zašili, a večer mě se pustili. A vy jste jak ten, jak se jmenoval, předseda republikánů? Sládek. Toho přece zašili, aby mohli ho zvolit. Ano, ano, ano. A jednou jsem tam dostal, představte si, chlebíček. A byl na něm zelený salám, ne? Nebyl, byl dobrý, čerstvě přinesený. Fakt, jo? No. A to jste předtím ale nes transparent s Marxem, ne? To jsem nenesl s transparent, oni si jim ráno 6:30 pro mě přijeli a večer asi v 5 odpoledne mi pustili, když mi předtím schválně jeden takový ten správný příslušník zlomil malíček.
No to muselo být teda úžasný vodně, a proč vám lámal malíček? Chtěl byste šel do průvodu? Ne, to bylo, já nevím, proč to udělal, to bylo už předtím, jako před tím chlebíčkem, abych mu dal ruku, tak jsem mu ji blbec podal a on mi vzal malíček a tak mi ho zmačknul, až mi ho to v kloubu prasklo, zlomil. Asi, aby ukázal, jaký je chlapák. No, to je přesně to, co já jsem říkal Pepíkovi Skálu, že ono všechno v tom bývalém režimu taky nebylo dobrý. No právě, já jsem byl zásadně proti ním, ale jdeme dál. Jak z toho svinstva ven? Bartoš premiérem? Tak budou živí závidět mrtvým, píše Jitka z Jižních Čech. No, já myslím, že to k tomu spěje z jednoho prostého důvodu. Z Babišova hlediska by to byl úžasný taktický tah. Pustit Bartoše, Fialu a spol klizu a ty tady v průběhu jednoho, dvou roků vytvoří takovou situaci, že lidi s vidlema v ruce je poženou a budou prosit Babiše, aby se vrátil. Hmm, to je pravda. Podle mě tohle by byl taktický tah, já na Babišově místě bych to skoro risknul, protože vítězství by bylo jisté. Jenomže Piráti jsou známí svojí nenažraností a podporou migrace a prolhaností navíc. No a ti ostatní, ty už jsou úplně šílení, že se jim stenčily penězovody na řídké potůčky. Takže kdyby se dostali k moci, tak to bude ajne katastrofe. To bude. Ale ono, to zase už vím, že i kdyby Babiš podal demisi, tak já jsem to, abych se vám přiznal, očekával. Tak on by stejně se tam nedostal žádný demoblok ani Piráti, protože by Zeman, prezident Zeman jmenoval úřednickou vládu a do toho se právě nikomu nechtělo. To je docela možný. Každopádně nevěřím tomu, že Babiš by šel do voleb na prezidenta, to je první věc, ale za druhý je docela možný, že je schopen zesměšnit teda tu opozici, takzvanou opozici, která mu dělá nahrávače i takovýmto způsobem, protože takhle on, Babiš, není žádnej lumen, ale má velmi dobré poradce. Tak asi, máme tady další telefonát. Nemyslím teda vojenského poradce, ten umí teda les poliánách hlavně, ale no, to vím, to jste říkal. To jste říkal. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, ano, tady posluchač z východní Čech Jaroslav. Zdravím vás oba, pánové, zdravím posluchače. A měl bych takový dotaz. Pardon, chtěl bych se vrátit do toho prosincového období, kdy sněmovna hlasovala ohledně toho očkování. Jak tam paní Karla Maříková z SPD dala ten pozměňovací návrh. Ano, víme. Ano. Že jo, aby prostě ty lidi, kteří se nedají očkovat, aby nebyli nějak diskriminováni a tohle. Takže se to neschválí, jako poslanci to neschválí hlasem jednoho. Že to neschválili as ano, tak to se celkem nedivím, že to Babiš, Volný a tyhle, nebo Volný a kecám Babiš a jak se jmenuje minister zdravotnictví. Blatný. Prosím? Blatný. Blatný. Ano, Blatný. Tak to je jasný. A dokonce byli pro, i což jim překvapilo, ODS, Piráti, že jo, STAN. Ale chci se zeptat, co říkáte na to, že komunisti byli proti? Jako co je k tomu vedlo? Ty vlastně podrželi ty ano, a že se tento zákon, že se ta přílepka k tomu zákonu neodsouhlasila. Protože ale kdyby to se odsouhlasila, že jo, kdyby se odsouhlasila, tak je to v zákonu a dneska se neřešilo to, jestli, když já nebudu očkovaný, můžu jít do hospody, můžu jít do tamhle si nakoupit, jenže zas by nebyly očkovací pasy, to je asi jedno s druhým, tak se vás chci zeptat na ten názor. Děkuju a budu poslouchat. Dobrou noc. Komunisti dnešní nejsou komunisti, tím můžem začít. Dnešní komunistická strana Čech a Moravy, to jsou slouhové Evropské unie reprezentovaní soudružkou, jak se jmenuje, vodka, no, konečnou. Konečná. Že, a zájmy plantážníka Filipa, to je docela obyčejná euromarxistická strana, která leze do zadku Sorošovcům. A samozřejmě nesmíme zapomínat, že úzce spolupracuje s Babišem, tak také hájí jeho zájmy. K tomu asi víc není třeba dodat. Já bych ale ještě dodal pro našeho posluchače, že pan ministr Blatný nehlasuje, protože není poslancem. Tam smějí hlasovat jenom poslanci a ani členové vlády, kteří nejsou poslanci, tak hlasovat nemohou. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, pánové. Sloužil jsem u vojsk ministerstva vnitra
a jeho složky byly určeny mimo jiné k ochraně civilního obyvatelstva. Předpokládám, že nám tyto vojska chybí i v případě boje s covidem. Ptám se, zdali to také, děkuji, Pavel z Plzně. No takhle, problém je v tom, že my jsme měli takhle, vnitro mělo méně příslušníků, než má současná policie ČR, ale na druhé straně jsme měli tehdy obrovitou armádu, že 217 tisíc vojáků bylo snad nejvíc. Ale takhle, my máme dneska hasičský záchranný sbor a tam jsou teda nějaké ty jednotky, ale faktem je, že ve srovnání s předlistopadovým obdobím je to obrovský rozdíl. Podle mého názoru jsou schopni efektivně pomoct několika tisícům lidem. Oni tady taky ty hasiče... A potom je tady tedy samozřejmě armáda se svým zdravotnictvím, vy jste tady prázdná nemocnice, která už nás stála 66 milionů za to, kde stojí. Ano. Ta by samozřejmě dokázala taky hodně, máme dobré vojenské zdravotníky, máme několik vojenských nemocnic, máme vojenské chemiky, které se takovéto akce mohou zúčastnit. Takže nějaké možnosti jsou, jde o to, jak by fungovaly, to je velký otazník, ona existuje samozřejmě zákonem podchycená a spolupráce ministerstva vnitra a ministerstva obrany. Je tam tým specializovaný, který má koordinovat tyto činnosti, ale takhle, co se týče sil ministerstva vnitra, tak jsou relativně omezené. Oproti dřívějšímu období, protože tehdy to ale také zabezpečovala z velké části armáda. No. Je to složitý, ale každopádně vycházíme-li z toho, že máme omezené počty vojáků a nepříliš vyšší počty policistů, no tak je logické, že ti lidi prostě nejsou, když se to rozdělí na služby, tak jich rázem bude třetina, od toho musíte odsunout ty organizační štáby, začnou vám vypadávat z hlediska nemoci a najednou zjistíte, že můžete nasadit asi tak pětinu lidí v nejlepším případě. Ale v nejlepším, to už bychom museli nasazovat ty letecké techniky a piloty. Pane Koller, nebyli oni i pohraničníci vojsky ministerstva vnitra? Většinou ano, ale jeden čas byli přesunuti pod armádu, protože tehdejší velký bratr se rozčiloval, že máme málo vojáků v armádě, tak se udělala taktická finta a vojska ministerstva vnitra se podřídila dočasně ministerstvu obrany. Jo. Typicky český. Vrk se nežrál, koza zůstala celá. Ano, opičárna, Švejkovina, Kocourkov. Tak tady další dotaz. Dobrý den, chtěl bych se zeptat pana Kollera na pojem, a teď to přečtu, protože tomu nerozumím, přečtu tak, jak je to napsané. Touhlava munice, s pozdravem Mirek. Jaká? Touhlava. Jestli to mělo být touhlava, nebo tady je napsáno touhlava. No, ona existuje raketa, která se, nebo řízená střela, která se má označení tau, jako T-O-W. Jo. A potom by to mohlo mít teda nějakou vazbu na hlavici. Tam jsou různé hlavice. A je to původně protitanková řízená střela, ona má dneska širší použití. A nebo jestli myslí toulavou munici, no tak to by byla munice, která létající spíš teda, ono by se to dalo spíš specifikovat jako bezpilotní letoun, který se pohybuje nad určitým prostorem a vyhledává si sám cíle. Takže Mirku, jestli jste to napsal, tak já jsem to přečet tak, jak jste to napsal, protože já nevěděl, o čem se jedná vůbec. Tak jestli to chcete nějak... Ono by to, takhle, tahle munice samozřejmě je velmi pokročilá, pokud se bavíme o té, co si sama vyhledává cíle. Jo. A je to otázka samozřejmě toho, jaká je tam úroveň práce toho počítače a rychlost zpracování a jak fungují senzory, co jsou schopné zachytit. Dohromady by bylo samozřejmě ideální, kdyby to dosáhlo nějaké úrovně doslova inteligence. Jestliže to má pracovat samo, na druhé straně samostatně fungující umělá inteligence je v některých státech zakázaná, protože by mohla zabíjet lidi neoprávněně. Tak další je dneska. Dobrý večer, pane Kapale. Mimochodem, máte dnes rekordní posluchovost na YouTube, píše Bohdan ze Slezska. Toto je díky panu Kollerovi. Nám to tady neukazuje YouTube a další takovéto sítě, kde taky vysíláme. Nám to ukazuje pouze počet připojených počítačů.
Jo, a to ještě je to, zase je to jenom orientační, protože na jeden počít, jako Wi-Finu může být připojeno třeba 20 počítačů, kde nás taky pouští, ale u nás to ukáže jenom jeden. No, navíc to může někdo poslouchat přes repráky a ne přes sluchátka, že jo? No, přes repráky to může poslouchat teoreticky samozřejmě víc lidí. Ano, ano. A navíc ještě existuje mezi lidma dost rozšířený internetový rádio, který se nám tady taky nezobrazuje. Hmm. No, ale jinak... Takže rozvracíme úspěšně. Rozvracíme úspěšně, ano. A musím potvrdit, že nám poslechovost neustále stoupá. Aspoň něco v této zemi stoupá pozitivně. Přesně tak. Další dotaz. Zdravím, dostoji a pánové. Nenakoupil náhodou Izrael vakcíny Sputnik V? Martin z Praha. Ano, samozřejmě. Původně nakoupil Sputnik V a pak byl donucen dokoupit Pfizer. Ano. My jsme si tehdy dělali legraci na našem slovenském vysílání, že ten Pfizer patrně pošlou jako humanitární pomoc palestinským teroristům, ale zdá se, že někteří nerozumní Izraelci si ho nechali aplikovat a doplatili na to. Na to, jak jsme viděli od toho, co nám volala paní posluchačka. Já jsem taky čet, že původně objednali Sputnik V, ale nakonec, že museli objednat taky Pfizer. Tady aspoň, pane kolere, vidíme, jak tyhle ty velký lobistický koncerny farmaceutický, jaký mají vliv a jakou mají sílu. Že... No jasně, no ale to je daný tím, že mají skorumpovaný politiky. Kdyby ty politici, jak si je poslali k čertu všichni, no tak mají smůlu. Ano, já si to říkám taky. Bohužel v řadě zemí politici nehájí zájmy svých občanů, kteří je volili, ale za prvé zájmy Spojených států, za druhé zájmy Evropské unie a za třetí zájmy vlastní kapsy. A pak už jim nezbývá nic na to, aby hájili taky zájmy svých voličů. Přesně. Další SMSka. Dobrý večer, pánové, díky vám za tento pořad. Takže my tady chcípeme, Poláci, Japonci, Rusové a další národy mají léky, lépe se jim bojuje s nemocí a naše vláda počítá, kolik lyžařů s jakými potvrzeními se mohou od neděle ubytovat v hotelích na horách a že již platí zákaz dovozu mrtvol ze zahraničí do našich krematorií. Takže co to jsou za divoké kreatury, které o nás rozhodují? Proč neschánějí léky, které máme? Proč si plní si kapsy na pandemii, píše paní Pavla. Ano. No, má pravdu, ale bohužel jsou tam přece ti, co jsme si zvolili. Já jsem teda bohužel slyšel, že minimálně v případě pirátské strany byly ty volby pěkně cinknuté, stejně jako v Americe. Já jsem to slyšel taky, ale taky jsem to slyšel. A dokonce jsem slyšel od lidí, kteří se v tom pohybujou, že mělo být 3% hlasů přesunuto od SPD právě směrem k Pirátům. Jo, je to možné, a dokonce byly použity stejné metody, jako v Americe. Ano, ano. Takže se máme na co těšit. O, tak to už se těšíme 30 let. Ne. Já říkám, nejdřív nám tady lhali za Rakousko-Uherska, potom jsme měli v celku demokracii za první republiky, říkám v celku, měla svoje nedostatky, ale bylo to aspoň náš národní stát víceméně. No potom nám tady lhali soudruzi nacisti, protože připomněl bych, že třeba Goebbels se označoval za socialistu. Ano, ano, vím. Potom nám tady vykládali svoje nápady další soudruzi, no a teď nám tady lžou demokrati 30 let. No, demokrati jako... soudruzi. Ano, ex-soudruzi, nově demokrati, neboli komunisti, dnes antikomunisti, ano, mnozí, ano, nebo minimálně z komunistických rodin. Možná, že by se vážení posluchači divili, kdyby jsme vytáhli na světlo, kdo odkud pochází, jaké jsou jeho rodinné vztahy, nestačili by se divit. Tady je dobrá SMSka. Dobrý večer. Moderna je stejné svinstvo jako Pfizer, taky je na principu mRNA. Píše posluchačka Eva. Jak jinak? Takže jasně, je to úplně jedno, čím nám budou kazit genom. Je třeba tu pakáž potrávit a hlavně ty důchodce. Ty si pamatujou a mají životní zkušenosti, jsou nebezpeční. Přesně tak, důchodci. I když se nechají podmazat Babišem, což je teda bohužel smutné, tak přeci jenom jsou nebezpeční svými životními zkušenostmi. Ano, já jsem tohle nedávno slyšel, nebo četl, vyjádření těch sluníčkářů,
že tyhle ty volby ještě nebudou dobré, ale z volby za 4 roky, že už budou lepší, protože doroste víc mladých, vymitých mozků a ti staří už pomřou. Jo? To je dobrý, jenomže oni zapomněli na jeden základní problém, že v té době už tady bude takovej s prominutím bordel, chaos a chudoba, že začnou myslet i ty mladý blbí, protože jim nic jiného nezbude. Je to tak, je to tak. Oni jim opravdu nic jiného nezbude. No další. Protože to je typický syndrom každé vlády. Vždyť si na to vzpomeňte. Pod křídly našeho císaře věčně, tisíciletá říše, ano. Se Sovětským svazem na věčné časy. A nikdy a jinak. Skončilo. A jak to skončilo? Ano, ano. A takhle skončí přesně i ten svinčí, který si říká Evropská unie. Já nic tomu, není na věčné časy, můžou zapomenout. Já tomu taky chci věřit, bohužel se obávám, že už se toho nedožijí. Akorát ten rachot bude teda podstatně větší než v některých jiných případech. Je jenom otázka, jestli to skončí absolutním ekonomickým krachem a nějakýma rvačkama, nebo jestli to skončí válkou. To už je skutečně otázka. Říká se, že demokracie končí v rozkladu diktatury ve válce, no vzhledem k tomu, že Evropská unie není nic jiného než diktatura, byť se ohání demokracii, tak můžeme počítat spíš s tou válkou. Válkou, ano. A já jsem taky četl, mám dojem, že to říkal von Bismarck, že válka je jenom pokračováním neúspěšné politiky. To neříkal Bismarck. Ne, tak někdo z těch to říkal. Ježiš, se jmenuje ten teoretik německý, ježišmarja, mám výpadek, prázdná hlava. To je známý výrok jeho, no. No, nevím. Němec, no, smůla, nevadí, prázdná hlava, nevadí. Další vemu SMS-ku. Dobrý večer, uvedu jen pro zajímavost, mám příbuzného u policie, a v drtivé většině se policisté chtějí nechat očkovat Sputnikem. S pozdravem Dan z Prahy. Je vidět, že máme inteligentní policii, která používá mozky. Sláva Bohu za ty dary. Otázka je, jestli jim to bude umožněno. To jsem teda zvědavej. No, to je samozřejmě druhá věc, ale už to, že používají mozek, je úžasné a potvrzuje to, co já říkám dlouhodobě, že většina našich policistů jsou stále slušní lidé, kteří jsou tu proto, aby bojovali s rušiteli zákona a nepřáteli. Mě to fakt těší, to, co jsem teď slyšel. Ne taky, abych se vám přiznal, protože aspoň ti kluci přemýšlejí. Když vidíte přemýšlej. Ty neschopné ministry vnitra, tak by člověk řekl, že už ty policisté musí být úplně blbí. Je vidět, že na ně ty ministři vnitra nemají velký vliv. Dobrý večer, pane Kolere, nevíte něco o tom, že měl vakcínu Sputnik nakoupit mimo jiné i Izrael? Píše Marek Odpala, ano, to jsme tady, to jsme tady probírali. A on tady dodává. Jako, Izraelci nejsou blbí a koupí si to nejlepší pro své lidi, ne? Blbci jsou akorát tady, když nakupují pro své voliče Pfizer. A tady ještě dodatek k té primátorce Prahy Krnáčové, že si nedovede Marek od Pardubic představit, že by se bratislavským primátorem stal Čech. To teda asi nikdo si nedovede představit. No, já jsem se o to bavil s Norem Richtnerem. Mezi náma, jako to není jenom otázka, teda československá, podívejte se na primátory Prahy, kolik z nich byli Pražáci od roku 1940. Ano, skoro žádnej. Tak, to byli Ostraváci, já nevím, kdo všechno, takže mě ta Krnáčová ani neudivuje. Jinak já jsem se o tom, že máme tady primátorku Prahy Slovenku, bavil kdysi s Norem Richtnerem, a ptal jsem se ho, jak to mají u nich, a on mi na to řekl větu, kterou já si pamatuju skoro doslova. U nás, já to řeknu česky, protože slovensky nemluvím, u nás, já jim rozumím, ale radši nemluvím. Říkal, u nás. Já jsem tam studoval, já mluvím dobře. No, u nás na Slovensku by Čech nemohl dělat ani vrátníka na ministerstvu. Hej. Hezká odpověď, že? Ano. No, já bych ještě rychle udělal několik věcí. Měli bychom připomenout pár věcí. Za prvé, jenom bych připomněl, a aby lidé zapřemýšleli, že to, co se děje ve Spojených státech, silně připomíná Majdan a Ukrajinu. Za druhé, měli by podpořit Xavera Veselého, který je pod palbou euromarxistů z Českého rozhlasu. Ano. Jo, to, tam je vidět, že jim začíná lézt krkem, asi příliš mluví pravdu. Za třetí,
Kuba, který se tlačí na vedení ODS, je vydatný vakcinátor, který prosazuje to, aby se urychleně očkovala riziková skupina, to znamená my důchodci. A jenom bych připomněl ještě poslední, podívejte se na seznam, kdo jsou tam největší hvězdy. Primula, Dredař, Bartoš a Sprosťák Novotný. No tak jak to může v této zemi vypadat? Tak, je to tak. Tady poslední SMS-ku. Jinak ten pán, co se ptal, tak je to toulavá munice a byla údajně použita právě v bojích na Náhorním Karabachu. Ale tohle je zajímavý. Hezky dobrý večer, pánové. Dnes jsem dostala mailem, kde je 300 kusů AMI vojáků, včetně těch pánů, doktorů a zdravotníků, kteří měli být nápomocní při covidu. Údajně jsou na pozvání Hamáčka a jsou v Brdech. Je možné, že by odtamtud byla ta helikoptera s pozdravem Zdeňka Gertlová? No, jako vyloučeno to není, že tu můžou mít dopravní prostředek. Důležité, co dělají v těch Brdech, jestli tam vakcinujou kance a zajíce, nebo co tam vlastně dělají. Už tady mi to přišlo. Děkuji moc. Od Honzy. Jmenoval se Klausewitz. Ano, přesně, správně, německý vojenský teoretik. Klausewitz, ano, děkuji moc. Já jsem myslel, že to říkal... Omlouvám, dneska jsem měl dutou hlavu. Já jsem myslel, že to říkal Bismarck. Ne, já jsem viděl, že to byl německý vojenský teoretik, ale úplně se mi to vyčoudilo. Jasně, to se stane, no, Klausewitz, ano, známý to jméno. Ano, ani já nejsem nejchytřejší. Tak další, že to byl Karl von Clausewitz. Takže, vážení přátelé, já vám děkuji za spolupráci, bylo to opět nádherný. Děkuji za informaci o tom, že jsme měli rekordní sledovanost na YouTube, protože to jde, jako říkám, mimo nás. Tady jsme měli taky hodně lidí na počítačích a jako obvykle. Takže, pane kolere, děkuji vám za váš čas, děkuji vám za vaše skvělé povídání. Vždycky to je radost. S někým to je dřina si povídat a s někým to je radost. S vámi to patří k tomu, k té radostnější části. Je to radost si s vámi povídat. Když jsem chodil do České televize, tak ještě než jsem tam byl zlikvidován jejich autocenzuru, tak tam některé dámy říkali, že na rozdíl od mnohých politiků jsem čistý a nesmrdím. Takže dnes mi bylo ctí a naschle zase někdy. Zaschle, jo, já se ozvu zase za 14 dní, jestli byste. Jasně, tak dobrý, jo. Uvidíme, jak to bude. Hezký den, ať se vám daří a buďte zdraví. Hezký večer všem a úspěšný rok 2021. Ano. Buďte negativní a vyhejbejte se Pfizeru. Je to tak, pan Amon moderně. Takže pane kolere, taky do toho roku 2021 hodně zdravíčka a úspěchů. Dobrou noc. Díky, dobrou. Vážení přátelé, tak to bylo dnešní povídání s panem Kolerem a jak už jste slyšel za 14 dní opět, že bychom si mohli popovídat, protože se toho zase hodně uděje a hlavně už budeme za 14 dní vědět, jak to dopadlo v těch Spojených státech. Já se s vámi pro dnešek taky loučím a zítra ve 20 hodin by tady měl být Tomio Okamura a mimo jiné se ho hodlám... Zdravujte. Budu ho pozdravovat od vás, samozřejmě. A mimo jiné se ho budu ptát, ať interpeluje ministra zdravotnictví Blatníka, teda pardon, já mu říkám Blatník, on to Blatný, proč tady nemáme ty léky, ten izopenosin a další neosin a tak dále, a kde je těch 300 vojáků, protože jsou tady na 90 dní a už od nich nebylo vůbec slyšet. Tak to se nikdo hlavně nepotřebuje. No jistě, že ne, nikdo nepotřebuje. To byla jenom taková... To je přesně ta ukázka Spojených států. Když jsem válčil v Iráku, tak se nás tam ptali, jestli máme barevné televize u nás. Oni si totiž myslí, že lezeme někde po stromek a luskáme banány. Ano, takže potřebujeme jejich speciální pomoc. A pak, když sem přijede, jak zjistíte, že je to nevzdělanec, který má sice vysokou školu, ale má úroveň tak lepší český základní. No, ano, je to tak. Takže... To bylo z dnešního vysílání Studia Beta opravdu všechno. Já vám přeju dobrou noc. I vám, pane Kolere, dobrou noc. Ještě jednou dobrou.